Já, už je to na zemi, vy? Přežila. Ale co kdyby tě sundala tohle? Ty jsi se viděla. Ale už má jinou. No? Tak dáme ji tam zpátky. Chceš dát zpátky? Tak, dáme, už je tam. No, celé jistě, ano. Tak dej tam tu, tohle už není. Na, beru. Taky tam pověsit. Dobře, tak ji tam pověsíme, jo? Koukej, ji tam pověsíme. Máme spadne. Tak. Pověsíme ji tam. A je to. Jo. Je míček. A ono to není skleněný, ne? Od těch Číňanů. No já nevím, a tohle snad to není od Číňanů. Tohle je z IKEA, myslím. No tak to je stejný, myslím. Asi. Já nevím, kde to dělají. No, tak dobře, hele, Verčo, tak tady máme další, jo. A? Koukej. Dobře. A tak to rozbalíme? Ne. Tady ne. Ne, prostě to jo. Tak máme zkušenost, že dalšímu dítěti v tomto věku Vánocům nemá cenu něco kupovat. No tak počkej ještě, tak, ale víš co, jako dáreček to asi nepochopí, no. Ale tak třeba to, co je vevnitř, tak se jí líbit bude, že jo. Teda já doufám, že je to její. Já jsem to totiž nepopsala. Jo je. Hele, Veru, koukej. Ne. Kolovička. No, hele, Verčo, koukej. Halo, tady. Yeah. No, Ježišmej. no co to je? Na to abych No. hodila. Jo. Ty prdělo. Hej. Klobr. Máš gogo, vypadáš nešťastně. No to je ale dobrý gogo. Vy? Tak, dobře. To uklidíme, až bude zima, jo? Ble. Další. Tak, tohle ti seberu. A už to není. No to prostě tam čmuchtíte svůj hamburger. No, hele, pojď. Veru. Verčo. Halo, hele. Koukej, to je tady. No, to je tady. Koukej. Ne. No vůbec jako. Ani bže. Jupi, je to hezký. Tady, chlupata. Je zase ti tady něco na hlavu a ty nevíš co a proč, viď? Když je tady teplo. Tak prostě pojď, jak si spíš fotky teda jako. Dobře.